Dneska je moc krásný den na hraní Robloxu. Že ano? Chcete něco slyšet? Tak dobře. Pěkný, že? Jo, víte co? Pustíme se radši na videjko, ale... jak to přestane? Sakra. To jsem neměl dělat před videem. Už to přestalo. Tak jo, hola, já jsem Tak a dneska zdravím u dalšího videjka. Dneska si tady zahrajeme další strašidelný Roblox příběh. Ale ještě předtím, než se pustíme do hry, tak určitě nezapomeňte dát ten like a pokud jste tady nový, určitě dejte odběr a hned vedle toho zmáčkněte na zvoneček. Moc si to vážím. Děkuju. Jo, a dole v popisku máte můj krásný merch, takže si tam určitě můžete něco vybrat. Hned první odkaz dole v popisku. Tak koukejte, jo? Já se to byl bezpoutnul. Tak jo, jsme v Robloxu a tenhle příběh se jmenuje Mansion. V překladu to znamená tohle. Teďkom nevím úplně, jak to má přiložit, takže to budete mít tady na obrazovce. A já si myslím, že nic zdrovat a pustíme se přímo do hry. Už si vidět ten příběh, co se tady bude teda dít. Na téhle miniře je zvláštní, že teďkom nejdeme žádným autobusem nebo žádnou lodí nebo žádnou helikoptérou, ale sedáme si tady na tenhle krásný stůl. Já si sednu tam, kde je nejvíce lidí. Šlo by to asi tady. Ne, tady ne, tady nechci být. Tady u toho druhého chci, u toho druhého stolu, protože tady ještě. Tady už není místo. Dobře, tak to jsem moc nevychytal. Jdeme teda k tomuhle stolu a budeme tady čekat s našima kamarádama na nějakou tu večeři, že jo? Už čekáme na to jídlo, na tu večeři krásnou. Doufám, že nám bude chutnat, ale ne. Určitě nás to někam portne, když to bude full lidi. Ještě zbývají teda dva, už jenom jeden a už jdeme na to. Jdeme teda na to lidi. Tak jo, portli jsme se a jsme teda tady, jsme na nějakém, v novém domě. Takže to je náš nový dům. Oh my god, máme tady krásnou televizi, kde hraje What the fuck? Co to? OK, docela zvláštní program bych řekl, to je cute, to je tuleň, to je krása, OK, tak tady máme dost zvláštní televizi, docela mě to radcuje ta televize, nechci nic říkat, každopádně můžeme jít do jiného toho, ano, máme tady dokonce i autíčko, my tady máme auto, můžeme řídit auto v téhle minihře, tak tohle bude dobrý, každopádně já se chci dostat zpátky, dobře, a jde se dostat tady, nedá, jsem zvědavý, kde máme třeba naši ložnici, nebo tak, někdo zvoní, kdo je u dveřích, halo, kdo je u dveřích, mailbox, aha, musíme se kouknout do mailboxu. Co tam je? Drahý Ataku, rád bych tě pozval na moji večeři. Tahle večeře se koná v 8:00. Tak doufám, že přijdeš. Těším se na tebe, Jack Logan. Dobře, to zní velice zajímavě. Těším se na tuhle večeři, doufám, že je fajná. A určitě tam přijdu, doufám, že se tam nic strašidelného nestane. Teda stane, protože to by jinak nebyl Roblox strašidelný příběh, že jo? Každopádně nevíme, co se stane, uvidíme, ale těším se na večeři. Těším se moc na večeři. Tak jo, jdeme si na chvilku teda odpočinout domů, jdeme se dívat na telku a počkáme si teda na noc. 6.5 hours later. Tak jo, už nám začala noc a my jsme se tady celou dobu, než začala noc, dívali na televizi, takže to byla velká zábava, že jo, ta televize má hodně dobrý programy, třeba koukejte na tohle, to je kačenka prostě, OK? Moc krásný. Co se tady děje, co to jsou za zvuky? Co to jsou sakra za zvuky? Jo, počkej, on nám ukradl auto, počkej, já nasednu. Počkej, kámo, dobrý, jeď, kámo, už jedeme, tak jedeme tady s naším sousedem, protože naše auto ukradl jeden týpek z našeho domu, náš spolubydlící, to je ale hajzla, že jo, každopádně jeďte, sakra! Dobrý, jeď, kámo, tam ta holka neumí řídit, že jo, žena za volantem, co to sakra jako má být? dělám si srandu, neberte mi nějak ofenzivně. Tak jo, jedeme teda dál, tady jsou nějaké zátarasy, doufám, že to přejdeš, kámo, doufám, že jsi dobrý řidič, protože já bych to řídil líp, kámo, no jo, byl bych pirát silnic. Tak jo, doufám, že se dostaneme teda do toho menšnu, do toho velkého baráku, nebo vlastně do té... Víte, jak to chci říct, prostě do menšnu. Oh my god, já si odsednu, tam je auto! Jak se dostanu z tohohle auta, já nevím, jak si odsednout lidi. Oh my god, to bude problém, já nevím, jak zesednout z tohohle auta, já nemůžu vyskočit nic. Tak to se bojím, co, jak teda odsednu. Týpek naboural a nám to ubralo hápka? Dávej více bacha, jo? Když neumím řídit, tak mě pust k volantu. Pardon. Ty krásu, docela dlouhá cesta, už jedeme fakt jakože dlouho. Na hodinkách to píšu, že už jedeme půl loďky. Tak to je docela daleko ten mansion. Jsem zdravý, kdo nás teda pozval, protože to musí být určitě nějaký bohač, když zve nějak kolem 20 lidí, sakra. To bude fakt velký bohač lidi, těším se na ten dům, jak bude vypadat. Ale ne, už něco vidím. Oh my god, tohle je pozemek tohohle fréra, co nás teda pozval na tu večeři. Děláte si s mě srandu? Jo, můžeme teďka odsednout a jsme tady, dámy a pánové, jsme tady v tomhle mansionu. Ty krásu, jak to
tohle je obří barák sakra a dokonce tady má výzdobu i na Halloween. Těší se lidi na Halloween, určitě mi napište dolů komentářů nebo hlasujte tady v anketě, jestli se teda těšíte na Halloween nebo na druhé straně, nevím, kde to přesně bude. Každopádně hlasujte tam, protože já Halloween mám rád, protože miluji takové to spooky období, takové to strašidelné období, protože to je prostě hezký. Je to prostě hezký, takže určitě hlasujte a uvidíme. Tak jo, jsme teda tady, už začíná nějaká creepy hudba, co se mi moc nelíbí, ale OK, já si myslím, že to bude nějaká jednoduchá večeře a ne nějaká večeře s takovouhle sakra hudbou. OK, sedneme si tady ke stolu, já si sednu tady k týpkovi a už si nemůžu odsednout, super. Tak jo, čekáme teda na večeři, tam je asi ten týpek, co nás pozval, koukejte na něho. On vypadá strašně creepy, jak by byl nějaký smutný nebo jak by mu něco chybělo. Oh my god, to mi nepřipadá úplně v pořádku. Tady týpek, yeah, food, no jo, bude tady jídlo, neboj se, za chvilku tady bude jídlo. Takže jo, tohle je ten týpeček. Děkuju, že jste přišli, mám pro vás na začátek pár úkolů. Počkat, what? Jediná věc, proč jsem vás pozval na tuhle večeři, je proto, že oni to udělali. Co udělali? Počkej, to se mi nelíbí, já chci domů. Já se chci dívat radši na Simpsonovi, jo? To docela nechápu. Tam byly tři tečky a teďko mi říká týpeček, že se musí jít podívat, jak je na tom večeře. OK. Co se teďka jako bude dít? Hoši, co budete dělat? Ten týpek vypadá velmi strašidelně, kámo. Zdá se mi to divný. Asi se na něho půjdem podívat, dámy a pánové. Jdeme se teda podívat, kde týpeček je, protože už tam je dlouho, už dlouho čekuje tu večeři. Oh my god, co to? Co to? On má masku? On, are you okay? Jsi v pohodě, kámo? Halo? Halo? Mezitím vymyslíme nový plán. Jaký plán? Jaký plán, hoši? Co chcete vymýšlet? Oh damn! Halo? Proč má masku, kámo? Co se mu... Wow! Ty vole, on nás chce zabít! Ne! Ty vole, ne, on mě střílí, on mě střílí, on má i pistol! Děláte si z mě srandu? Zavři! Sakra, co teď? Co teď, kámo? Já se schovám tady. Já se tady schovám. Jsem schovaný? Oh my god, co se teď právě stalo? Ten týpek chce nás zabít. Proč nás chce zabít, sakra, jak nás pozval na večeři? Aha, možná ta večeře jsme my, dámy a pánové. Nad tím jsem nepřemýšlel, nad tím jsem rozhodně nepřemýšlel. Dobře, ten týpek je nějak naštvaný. Musíme vymyslet nějaký plán na to, aby jsme utekli. Přesně tak, hoši, musíme vymyslet nějaký plán. Co teď, jsme zavření v místnosti a tady není úniku. Doufám, že tady bude nějaká tajná cesta, kudma můžeme třeba utéct nebo něco takového. Sakra, sakra, sakra. Tak co teď budeme dělat? Ty krás tady jsou hodiny. Tady jsou, můžeme něco zapnout tímhle, možná ne, tady jsou, tady nějaká skříň, možná se schováme všichni do skříně nebo něco takového. Nejsem si jistý, každopádně musí tady být nějaká tajná cesta, nebo co budeme dělat? Asi zkus, wow, co se stalo? Kdo něco zničil? Hirzachy? Ne! On, to jak z toho filmu, sakra, místo Hirz Johnny, tak tady je Hirzachy, lidi. Koukejte, on to rozbil a už je tady. Wow! Strej, kámo! Proč má tu pistol? Proč má tu pistol? To je těžký. Sakra, tady je jeho tajná skříž. Berem něco? Kladivo nebo něco, kámo? Ty vole, co to je za tajný místo tohleto? Tady má svoje masky, masku má na sobě, že jo? To je Zach. Zach je nějaký sériový vrah a my jsme u něho doma. Prostě my jsme šli dobrovolně do jeho domu. Musíme se uklidnit, přesně jak musíme se uklidnit, musíme být v klidu, aby jsme tohle v psychu vyřešili. Každopádně nejvíc by se nám hodilo asi to kladivo, možná bych ho šas po hlavě a byl by dead, jo, ale asi si ho nemůžeme vzít, bohužel. Každopádně tady má týpek i rakvy a to se bojím, sakra, jestli v tom třeba spí nebo něco. Nevím, jo. OK, každopádně tady jsou lidi za dveřmi, oni se tady nedostali. No jo, tak umřete, bohužel. Že lidi umřete, zavřelo se to, já se vám omlouvám. Oh, on je tam všechny zabil! Už jsme jenom tři lidi, už jsme jenom tři, koukejte na nás. Oh my god, co to sakra je? Co to je sakra je za ducha? Jak otečem pryč, prosím. Co to je sakra za ducha, vidíte to ducha taky? Ah, ty vole, co teď právě děje? Kamo, co to je? Ne! A tady jsem asi neměl spadnout. Oh my god, on tady taky spadl. To není moc dobrá věc. On taky tady padá. Co teď? Tady jsou nějaké ohně. A určitě to bude cesta, kterou máme mít a máme překonat ty ohně a tyhle úkoly. No uvidíme. Už se to otevírá a jdeme teda. A jdeme teda to zvládnout. Pojď! Dobrý, to zvládneme. Je to jenom oheň. Jenom oheň, kámo. Ty peček hořel. Dobrý, je to jenom oheň. Woo! Ty krásu, ty jsi zastavil. Ty vole, jdeme. Tady jsou všude ohně, sakra. Proč tady má ve sklepě ohně, sakra? To přeskočíme, to zvládneme. Yes. Hop. Je to tam, hop, ty krásno, tohle neskočil. Tohle musíme počkat a 3, 2, 1, pojď, hop, dobrý. Vzali jsme to, jsme na konci, tady nějaký žebřík a ještě po něm nemůžeme vylézt, tak ještě počkáme, že jo. Ten týpek umřel, ne, kámo. Kámo, už jsme jenom dva, doufám, že ty týpku přežiješ. Doufám, že přežiješ, jdeme teda nahoru. Pojď, kámo, musíme odsaď utéct, prostě tohle je nejhnusnější dům. Tady jsme vůbec neměli chodit na tohle večeři, ale já jsem měl hlad a furt mám hlad, protože nám nedostali to večeři, že jo. Sakra, tady je pavučina, to je to nejmenší, co nás teďka může štvát, že jo, protože máme tady vraha, pasti a bojíme se a máme hlad. To nejdůležitější je, že máme hlad. Doufám, že jak přijdem domů, tak se najíme. To bude ta nejhlavnější věc, co udělám. Tu je nějaká.
díra pro myši, v pohodě. Třeba tam je Tom a Jerry, tady si hrajou Tom a Jerry v tomhle baráku, nevím. Každopádně, oh my god! Fuj! Tady je pavouk! Oh my god, is Kinda cute? Oh no! Co teď? Co teď budem dělat? Fuj! Fuj lidi, oh fuj! Fuj! Fuj dámy a pane, fuj! Ne, fuj! Co teď? Fuj! On umřel! Ne! Fuj! Fuj, tady jsou pavouci! Pryč! Omlouvám se lidem, co mají arachnofobii, ale já za to nemůžu, okej, já jsem nevěděl, že to tady bude v téhle miniře. Fuj, to bylo nechutné, jak jich tam bylo tolik. Myslím si, že tady bude nějaká cesta ven, ale jaká cesta ven? Myslíš, že můžeme utéct třeba tímhle? Jak tam skočit nebo něco? There is one door left near the stairs. Takže jsou tady jedny dveře, které jsou blízko schodu a máme nima jít. Okej, já se bojím. Okej, jdeme tam. Oh, to se zavřelo. Tady jsme asi neměli chodit. Oh my god, dobře, to se otevřelo. Jo, takže tady máme labirint z knihoven, To vypadá hodně zajímavě. Wow! Dobře, jsme zpátky, úplně jsme se do Bluxy, že jo? Víte, co bude nejhorší, že jsme tady fakt jediní a ten týpek prostě půjde na nás, že jo? Wow! Ty vole, já se ulekám vždycky. Ty vole, proč má pistol? Wow, to se mění, wow! Děláte si srandu? To je těžký as fuck, labirint se dokonce mění lidi, oh my god, to nebude lehký, já nevím co teď dělat, půjdeme tudma, doufám, že nás ten týpek nenajde, ty vole, ne, proč, to se furt mění, sakra, dobré, to je strašně těžký ten labirint, dobrý, jdeme tudma, prosím, jo, jsme pryč, pojď kámo, tady jsou dveře pryč, yes, jsme venku, prosím, k autu, už běžíme k autu asi, něco slyšíme, jak běžíme, oh, what the fuck? Počkat. A sakra. Tohle je konec? OK, dámy a pánové, ten konec jsem opravdu nečekal. Sakra. No dobře, takže jsme byli jediný přeživší, co prostě zůstal, odjel domů a byl v cajku, koukal se zase znova na televizi. Ale bohužel, jak jste viděli, za oknem stál vrah, takže asi jsme taky umřeli. Dámy a pánové, to bylo pro dnešní video úplně všechno. Tenhle konec byl jeden z těch horších konců, prostě asi jsme umřeli jako všichni ostatní. Každopádně jsem furt čestnej frajer, protože jsem přežil jako jediný, takže jsem fakt dobrý, dámy a pánové, jsem fakt dobrý, věřím si. Každopádně, pokud byste chtěli další Roblox příběh, určitě tam nezapomeňte dát like, popřeji, odebrejte nebo sdílejte, já se čím dalšího videa, nebo určitě hostiám a určitě prosím, mějte se hezky a ahoj. A samozřejmě můj merch, dole v popisku, určitě koukněte, máte tam velký výběr merče, máte tam AMB trička, Attack trička, máte tam mikiny na zimu, protože se blíží, že jo, takže určitě kupujte a máte tam různé i věci do školy, například průpisky, sešity a prostě skoro všechno. Tak si mějte hezky a ahoj, určitě prosím, čau.